Debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, nový hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. Ano, jak jste právě slyšeli, jdeme do toho. Já musím vypnout ještě tadyhle ten můj odposlech. Tak, to je všechno, co potřebuji udělat. Máme tu opět středu, lichou středu, nebo každých 14 dní je tady pořad Středa, debaty je třeba. To je pořad, který by měla být jakási neformální debata nad různými, s různými hosty, nad různými tématy, které si ovšem hosté přináší sebou sami. Samozřejmě vy to můžete ovlivnit jako vždy v pořadu, který je vysílán tady z Plzeňského studia Svobodného vysílače svými telefonáty, kdy můžete se ptát našich hostů samozřejmě na otázky, které se vám nezdají nebo na které chcete slyšet právě od těchto dvou našich dnešních hostů odpověď. Takže našimi dnešními hosty je jednak, vemu to tady zleva, Petr Štěpánek. Ahoj Petře. Pozor, to je zprava, jo? Vezmi to zleva. Vždyť je to zleva. Zprostředka. Já jsem zprava, i když jsem na obrázku. Jsi ve prostřed. Jasně. Já tě rozumím. Dobře. Takže jako na pozičně. Na je starší, tak má přednost. No, já ho chtěl nechat jako čestnýho hosta, vzácnýho hosta, jako na druhém místě, jako potom, ano. Dobře, Petře, ještě jednou, hezký večer. Tak ráda. Jestli to je na mě, tak hezký večer tobě, panu kolegovi Baštovi i všem našim posluchačům. Tak a samozřejmě musím tady přivítat i vzácného hosta, pana Jaroslava Baštu. Hezký večer, pane Bašto. Dobrý večer vám i posluchačům. Jste tam dost ve tmě, jako teďko se to nějak stmavilo, no snad to nějak zvládneme, ale jo, dobrý, bude to v pohodě. Nebudeme to už tím nic dělat, aby to nebylo ještě horší. Dobře. Tak, naši hosté se vám teda budou následující 2 hodiny věnovat a jak říkám, vy můžete volat. Pokud možno nevolejte na Skype, protože to mám obsazený obouma hostama, ano, to je hrozný skloňování tady občas. Ale můžete psát, kdybyste chtěli, tak můžete psát na mail, který si najdete na našich stránkách v informacích o vysílání. Ale nejlepší je samozřejmě zavolat 608 12 14 19. Vy, když se díváte na televizní přenos, vidíte ho taky, přímo je to live televizní přenos, na našich stránkách si ho můžete pustit www.svobodny.cz, tak tam vidíte i telefonní číslo. Ještě jednou zopakuju pro ty, kteří se nedívají na televizi, 608 12 14 19 a v průběhu celého pořadu, celých 2 následujících hodin, můžete prakticky volat. Tak, teď už jsem se vypovídal dost a já teda dám slovo tentokrát, nejdřív jsem oslovil tebe, pozdravil, tak teď zase pana Baštu, takže dám slovo panu Baštovi, který by mohl začít s prvním tématem, který si přines do vysílání. Takže pane Bašto, máte slovo, prosím. Děkuju. Já jsem chtěl povídat o tom, o čem jsem psal několik svých komentářů v posledních týdnech, a to je zelený úděl, který na nás chystá Evropská komise, kde si to vzali jako stěžejní úkol pro nastávající volební období právě v čele s předsedkyní Evropské komise Ursulou von Leyenovou. A mě ten zelený úděl, tak jak jsem se na něj díval jako historika, vyděsil. Protože já jsem vždycky zvyklý hledat nějaké historické analogie
A tady jsem zjistil, že když budu pátrat, tak najdu akorát jednu jedinou. Když bychom se bavili o tom, že tedy přichází velká ekonomická transformace, zásadní změna ekonomiky, v tomto případě tedy bezuhlíkové energetiky a na to navazující ekonomiku. A která změní celý náš život. Jak se dovídáme, tak budeme mít k dispozici jenom energetické obnovitelné zdroje, čili to budeme závislí na tom, jak bude svítit sluníčko a foukat vítr. Potom přestaneme jíst maso, neměli bychom chovat domácí zvířata, včetně hovězího dobytka, to souvisí s tím masem a s tím dalším, čili z nás udělají vegetariány, zrnožravce. A potom bychom se neměli jako Evropani množit. A zakážou nám jezdit autem, pokud to auto nebude na elektřinu a tak dál. No, jako tohle už tu bylo. Bylo to před zhruba v době, kdy jste se vy dva narodili, kolem roku 1960, a jmenovalo se to Velký skok vpřed a odehrávalo se to v Číně. Zavedl to Mao Tse-tung a tam se prostě rozhodl, že je třeba během krátké doby zmodernizovat čínskou ekonomiku a že se to udělá ze zhora rozkazem. Takže zrušil rodiny a společné bydlení, vytvořil tam komuny a na každém dvorku se odlévala ocel. Prostě si postavili takový téměř pravěký vysoký pece a chodili, nejdřív nosili šrot, pak chodili kopat železnou rudu i tam, kde nebyla, a snažili se udělat toto. Stravování začalo být jenom společné. Pokud šlo o osobní vlastnictví, tak tam přišli s báječnou ideou, že na co by si to ty lidi kupovali, když to mohou sdílet. A rozeběhli to v obrovském tempu. No a za 3 roky vypukl hladomor a umřelo asi 40 milionů lidí. Byl to největší hladomor 20. století, který byl jako jediný nebyl způsoben ani válkou, ani občanskou válkou, ani přírodní katastrofou, ale jenom snahou reformovat ekonomiku. No a ten zelený úděl je v podstatě totéž v zeleném. Tenkrát, dejme tomu, to bylo v rudém, tak teď je to v zeleném. A aby to jako celé, aby ten obrázek byl úplný, tak samozřejmě v momentě, kdy vypukl ten hladomor, tak všichni i ty komunisti v ústředním výboru v Pekinu pochopili, že takhle dál to nejde, a začali to měnit. A tím pádem jedna z prvních věcí, kterou museli udělat, bylo prostě toho šílence, který to vymyslel, částečně odstavit od moci, čili Mao Tse-tunga, zakladatele, že jo, lidové Číny. On si to nenechal líbit, takže zbuntoval mládež a někdy od roku 66 až do jeho smrti v roce 76 vypukla kulturní revoluce. A ta kulturní revoluce vypadala tak, jak to teď tak trošku vypadá na západních univerzitách. Protože tam prostě byl úkol změnit poměry, zapomenout na historii,
zapomenout na tradice, na obyčeje a zvyky. Mládež jako začínala na univerzitách tím, že vyhazovali profesory, kteří přednášeli to, co se těm mladým nelíbilo, a všichni měli jako červenou knížku, ve které bylo 427 Maových citátů, nejrůznějších, a s tím takhle chodili a mávali s tím, jako u nás třeba nedávno, těma červenýma kartama. Co nám to připomíná? A, ano, přesně. No, a já jenom chci říct, že my máme ten problém hlubší, protože tam po velkém skoku následovala kulturní revoluce, ale u nás nejdřív proběhla kulturní revoluce, což je to, co pozorujeme, když se dovídáme, že žádné národy nejsou, že je to kulturní konstrukt a že není rodina, že jo, což byl také jeden z úkolů toho velkého skoku vpřed i kulturní revoluce, zrušit rodinu, že jako není otec matka, je rodič jedna, rodič dvě, a pokud možno by vlastně ani ty děti, když jsou to Evropani, tak by děti mít neměli, to plození dětí by měli nechat na někom jiným, jinde a tak dál, což se přednáší docela vážně, že jo. Je teda pravda, že za té kulturní revoluce vždycky vytahli ty profesory a inteligenci a toho, kdo se jim nelíbil, na ty pódia, kde je teda různě fackovali, vyslýchali a podobně, případně nutili k tomu, aby se přiznávali a měli dokonce 75 různých typů mučení, tak daleko také ještě nejsme, ale nicméně ty instituce jsou obsazeny lidmi, kteří si myslí to samé, co maoisti někdy mezi rokem 66 a 76. Takže nás čeká. A pak teprve přijde ta zničující rána té ekonomice, protože oni nám zruší tepelné elektrárny, teda elektrárny na uhlí. Už se jim v Německu už zavírají, to bude za 2 roky, zavřou všechny jaderné. A pak jako sice se chvilku hovoří o tom, že by to mohlo být že by to mohlo chvíli fungovat na ten plyn, ale ten taky znamená produkci kysličníku uhličitého, takže s ním to taky bude špatné. No, takže nás prostě asi v té první fázi čeká jenom energetický hladomor. To další přijde potom. A já opravdu prostě nikdy by mě ani ve snu nenapadlo, že zažiju na stará kolena ještě jednou něco takového, na co jsme tenkrát se dívali s vytřeštěnýma očima. Mm-hmm. Jen tak mezi námi, když jste zmínil kysličník uhličitý, což je teď právě to, co, proti čemu všichni bojujou, tak možná, že trochu lidé, kteří trochu o tom přemýšlí, jak to vlastně funguje v přírodě, tak dobře ví, že kysličník uhličitý není nic špatného a že když je o to trochu víc, tak jenom je víc potravy pro rostliny, že jo, pro tu faunu. Pro fotosyntézu. Ano, pro fotosyntézu, takže tady, a díky tomu by to zase mělo regulovat, i ty rostliny to víceméně regulujou, a když my ho uberem, no tak oni se zase přidají, nebude moc být tolik rostlin a tím pádem vlastně zase se to přidá samo. To je takový nesmysl, kdyby se jednalo o kysličník uhelnatý nebo nějaký ty dusíkaté plyny nebo podobně, to chápu celkem, ano, to je pravda, ale kysličník uhličitý, takovej nesmysl, to nikoho nenapadne, taková věc. Petře, co myslíš o tom, ty, když na to budeš reagovat? Ty věci podobné, když navážu na to, co říká kolega Bašta. A když to domyslíme dokonce a budeme to pomenovávat, tak
My přece o čínském režimu, o tom Maově režimu a konec konců vlastně i o tom dnešním, tak naši novináři a u nás se nazývá, že to je totalitní režim, že to je totalita. Komunistická Čína se zásadně říká. Mm-hmm, ano. No jo, ale když teda vezmeme ty projevy té totality, o kterých hovořil pan Bašta, tak vlastně oni tady u nás na tom západě jsou stejní. Nebo horší. Tak není to v jistým, není to teda vlastně, nežijeme my taky vlastně v totalitě. Já dávám otázku, byť vlastně částečně na to odpovídám, jo, vzhledem k té podobnosti. Já jsem si tady udělal tři poznámky zatímco pan kolega hovořil. První poznámka se jmenuje triáda. Triáda znamená, že tyhle ty totalitní režimy zásadně útočí na tři věci. Útočí na člověka jako takového, na toho jednotlivce a my můžeme sledovat v naší současnosti ty nejrůznější genderové útoky. Prostě najednou nemáme dvě pohlaví, máme, já nevím kolik, 40, 70 pohlaví a je nám do hlav, jsou nám pumpovány tyhle ty nesmysly. Druhá věc té triády je útok na rodinu. Pan Bašta to zmiňoval. Útok na rodinu, který se děje, ale u nás jiným způsobem. Je vlastně zpochybňována ta tradiční rodina, to znamená maminka, tatínek a děti. A je nám tady jaksi vnucováno, že existují jiné modely rodiny. A pozor, to, že existují neúplné rodiny nebo to, že se lidé rozvádějí, prostě nic nemění na tom, že tou základní společenskou jednotkou prostě je rodina. No a ta třetí věc, která je zpochybňovaná dneska ve jménu toho globalismu, to jsou národní státy. Takže všechno tohleto my tady dneska máme a je zajímavý, pokud se něco podobného dělo dřív a někde jinde, tak to nazýváme totalitou. A teď se to nazývá pokrokem tady u nás. Takže to je první poznámka. Ano, a liberální demokracii. Druhá poznámka. Já jsem v té Číně minulý rok byl, my jsme si tady na svobodným vysílači o tom tady minule už povídali. Já k tomu mám jednu krásnou poznámku jenom, že vlastně když člověk přijde na to náměstí Tiananmen a k té bráně toho nebeského klidu a jak tam visí ten obrovský, dodnes ten obrovský portrét Mao Tse-tunga, tak já jsem říkal, já jsem se tam ptal na to, že to prostě mají blbě, že se ten Mao Tse-tung zkazil a možná, kdybych použil ostřejší, možná mírně vulgární slovo, tak by to bylo přesnější, ten Mao zkazil, na co sáhnul. A je zajímavý, že v rámci jakýsi kontinuity a pořádku v té společnosti si oni ho tam nechávají viset, byť vlastně autorem toho, nebo duchovním strůjcem toho pokroku, kterého Čína vlastně teďka v posledních 30 letech dosáhla, je Deng Xiaoping a je to ten samý Deng Xiaoping, kterýho ten Mao napřed odvolal pryč a byl ve vyhnanství a zmrzačili mu syna. Právě ty jejich rudý brigády, nebo jak se jmenovali? Rudý gardy. Rudý gardy. A je to zajímavé, vlastně už za Maovy života právě tenhle ten tank byl povolený zpátky, z ničeho nic, jako by se nechumelo po x letech. A de facto strůjcem toho té změny čínské a vlastně té jisté konvergence toho komunismu s kapitalismem, já vždycky k lepšímu dávám ten bonmot, že jsem v té Číně jaksi na každém kroku přemýšlel, jestli tam komunisti budou kapitalismus anebo kapitalisti komunismus. No, to je výstižný naprosto. A poslední poznámka, že vlastně, když se takhle zastavíme u těch nejrůznějších totalitních režimů, tak vlastně oni se od sebe liší pouze mírou důsledností těch strůjců. U nás teďka v tom našem období asi se tady nebude popravovat, asi se nebude vyloženě, nebudou budovat gulagy nebo koncentráky, to asi ne, ale v zásadě, když si vezmeme nějakou tu škálu, no, tak v Číně to dělali a ten nejbarbarštější režim, a tam jsem taky byl,
to znamená v Kambodži, tam taky přece budovali ten krásný nový svět těch komun a toho všeho a skončilo to, že vyvraždili čtvrtinu nebo třetinu vlastního obyvatelstva. Ale to je zajímavý, no. Zajímavý je, že jindy tomu říkáme totalita a když děláme my tady to samý, tak je to pokrok. Ano. Ano. No. Dobře, můžete, pane Vašto, ještě na to reagovat, pokud chcete. Já mám pocit, že pan Petr Štěpánek to vystih naprosto přesně. Já jenom, když si pamatuju z té Číny jednu věc, že když jsem tam byl, tak za celou tu dobu jsem viděl snad jenom jednu nebo dvě rudý vlajky. Takže ono, tam mluvit o tom komunismu je takový docela složitý. Je to jako spíš ten opravdu tvrdý kapitalismus. Máme tu já na to ještě jednu poznámku, já na to navážu. Ono totiž v tom čínském v uvozovkách komunismu chybí to společenské vlastnictví výrobních prostředků, jak nás to učili na vysoké škole během vědeckého komunismu. Naopak tam jsou uvolněný stavidla tomu podnikání, té aktivitě lidí na té nejnižší úrovni nějakých bister a krámků malých až po velký biznis. Že prostě ten dnešní svět je mnohem složitější a já mám pocit, že to prostě u nás probíhá jak u toho Orwella, že namísto toho, abychom si tady mohli přemýšlet a debatovat o vlastních problémech, tak jsou nám předhazovány problémy úplně jiných zemí, úplně jinde geograficky, společensky, historicky, kulturně a úplně s jinou historií a my tady řešíme problémy údajně komunistické Číny, ale ty prvky totality, které si tady zanášíme sami, nebo respektive které nám sem zanáší Evropská unie, Evropská komise a ty nejrůznější evropské instituce, tak ty pomíjíme tím, protože za všechno můžou Číňani anebo Putin. Ano. Jenom ještě jednu doplňující věc k tomu, protože to je nesmírně důležitý. Na západě můžeme, bohužel tedy od konce 70. let, tam to začalo, na obrátkách to nabývá, tak v těch posledních 20 letech pozorovat schudnutí a zmenšení střední třídy. Naopak v Číně ta střední třída dneska má asi 300 milionů členů. To jsou opravdu lidi, kteří mají příjem, který je srovnatelný s příjmem naší střední třídy a vyšší příjem, než máme tady u nás. Taky mimo jiné v některých odvětvích se už nevyplácí přenášet výrobu do Číny, protože čínské specialisty je třeba platit víc než naše lidi. Já vezmu ten telefon. Potvrzuju, to se přesně tohleto jsem minulý rok v té Číně na vlastní oči viděl a nejenom v těch takzvaně přímořských oblastech, ale vlastně i v centrální Číně, všude možně. Tak já vezmu ten telefon, který tady čeká už delší dobu, pan Václav. Takže hezký večer, prosím. Pane Vávko, teda to opravdu je skvělý pořád. Jak pan Štěpánek, tak pan Bašta, tak vy samozřejmě, ale fakt skvělý pořad, který se mi poprvé po dlouhé době líbí. A jenom bych tak podotknul, ono, jak říkal pan Štěpánek i pan Bašta, ano, ono, dneska se ty další vrsty, ty další společnosti poučujou a poučujou se i od těch Číňanů. My nepotřebujeme popravovat. Ty Číňani dneska popravujou. My nepotřebujeme popravovat. Protože my dneska vyhladujeme lidi tak, že skáčou z mostů, že skáčou do to a popravujou se sami. Jo, díky, hezký večer, dostanou. Ano, to je možná taky jedna takový aspekt, o který bychom mohli
proč tady je třeba takový vzestup různých těch sebevražd, ale to je možná na úplně jiný téma. Já bych spíš vypíchnul jinou věc. Mm-hmm. To, že by tady lidi jako tak strašně hrobadně skákali z mostu, tak to se snad ještě neděje. Ale to, co se děje, to je ostrakizace nás, ostrakizace zesměšňování, pomlouvání, nálepkování nás, kteří nejdeme s tím hlavním proudem, je nám nasazována psí hlava, povídáme si tady na údajně dezinformačních médiích. Ano. Kdežto ta média hlavního proudu vlastně jsou nám tak trošku uzavřená, rozhodně nám nejsou otevřená, ne, že by se nám občas něco neobjevilo, ale ten náš hlas zde vůbec není rovnocenný, takže ta klasická demokracie, která by měla být definována tím, že to je volná soutěž nejrůznějších myšlenek a politických směrů, tak tady nefunguje. A veškerý ten veřejný prostor si pro sebe uzurpuje ta takzvaná liberální demokracie, která ovšem už dávno není ani liberální, ani demokracie. Ano, souhlasím a já jenom bych k tomu dodal, že Tomáš Garrigue Masaryk vždycky říkával, že demokracie je diskuze. Ale ten problém dneska je, že prostě diskuse se nepřipouští. Protože jsou lidi, kteří mají pravdu a ty ostatní jsou dezinformátoři, ano. Když tvrdí něco jiného než oni. Ano, to samozřejmě, že mají pravdu, bylo řečeno tak trochu v uvozovkách. Ironicky, ano. Já se přiznám, že já si o médiích a lidech, kteří tam pracují a kteří mimo jiné zprostředkovávají tenhle náhled na svět, nemyslím nic dobrého už 50 let, protože jako o mě píšou, já jsem se na to tuhle koukal, o mě píšou opravdu noviny 50 let a furt stejně, bez ohledu na režim. Ano, to je pravda. No. Já bych ještě, pokud jsme u toho, ještě, jestli chvilinku zůstaneme u toho zeleného tématu a toho neblahého zeleného údělu, tak já bych jenom vzpomenul mého otce, JUDr. Františka Štěpánka, který po celý svůj, nebo po většinu svého produktivního a pracovního věku byl odborníkem na vodní právo, to byla jeho specializace, a pracoval jako inspektor původně státní inspekce a posléze České inspekce čistoty vodních toků, takže on byl ten, kdo tady na tu ekologii dohlížel. A nikdy nezapomenu, že jeho názor byl, že největšími škůdci přírody jsou všichni ti zelení. A nepleťme si dvě věci. Proti ochraně přírody nemáme nikdo nic. Pan Bašta, asi ani naši posluchači, nikdo přece nemá nic proti tomu, abychom ochraňovali přírodu. Ale všechno se má dělat s určitým rozmyslem a taky s tím, že tady žijí lidé a že se má na té Šumavě a já nevím, kde všude brát ohled na to, že tam žijí a pracují lidé a nejenom ti brouci, kteří se nám pomnoží a potom nám sežerou lesy i na Vysočině a já nevím, kde jinde. A ještě jedna poznámka, je zajímavý, že a nikdy se o tom nemluvilo, nebo nikdy neslyším o tom mluvit, ten absolutně nejzákladnější pokrok, co se týká čistoty vodních toků a čistoty našeho ovzduší, tak ten vzniknul v 90. letech za Klausových vlád. A když vám řeknu to číslo, o kolik se to zlepšilo, tak tomu nikdo nevěří. Tehdy se čistota vodních toků i ovzduší zlepšilo o 90 a víc procent.
Já tomu věřím. Petře. Takže to já, jsou ty skutečné výsledky. Já si to pamatuju. A to přeštění klimatické, to je úplně o něčem jiným. Jo? Hmm. To je ideologie, to s ochranou přírody nemá vlastně vůbec nic společného. Já si dokonce myslím, že to je jistý nástroj k určitému zotročení lidí. Hmm. Určitě. Kolega Baštala no, to vlastně naznačoval. Speciálně dnes to, co se týká toho zeleného údělu, ten boj proti emisím kysličníku uhličitého, vlastně ta bezuhlíková energetika, že jo, a doprava a tohle všechno, tak to jsou záležitosti, které v podstatě jsou zaměřeny proti lidské společnosti, proti lidem. Nikoliv, tam není na prvním místě ochrana, já nevím, klimatu. Jako to je samozřejmě z mnoha hledisek totální nesmysl, mimo jiné proto, že konec konců Evropa, nebo Evropská unie je zodpovídá pouze za 9% celkových světových emisí kysličníku uhličitého, když už teda přistoupíme na tuto hru. A těch 91% dalších má na svědomí někdo úplně jiný, komu nebudou zakazovat jezdit autem, nebudou mu zakazovat jíst maso, chovat domácí zvířata a podobně. Jo, takže to je prostě zelený úděl není zaměřen na ochranu přírody. Ten je zaměřen proti lidem. Ano, na ochranu. A je to totalitní ideologie. Na ochranu investic právě těch, o kterých se teď mluvil. Na to je zaměřený. Ano. Jinak, Petře, jestli ještě můžu k tomu vyčištění těch toků a podobně vodních, vody, ovzduší a všechno. Tak já jsem si to všim samozřejmě taktéž, ale nemyslím si, že by to bylo nějakou ochranou nebo čímkoliv jiným. Stalo se to pouze tím, že se zde přestalo vyrábět, že se zde pouze montuje. Ano, že ty fabriky, které chrlily neskutečné množství odpadních do vzduchu, tam ty elektrárny a severočeská uhelná pánev a všechny tyhle ty ostrova, Kladno, jo, všechny ty hutě a to všechno, tak to už dneska neběží. Tak proto tak se to stalo. Samozřejmě. Já bych s tímhle nesouhlasil, protože speciálně to zlepšení ovzduší souviselo s tím, že se začaly používat nové technologie. Například v těch severočeských uhelných elektrárnách, kdy se dosáhlo odcíření, takže ty elektrárny kromě jiného začaly vyrábět vlastně sádru, že jo? Ano. Protože to bylo zachycovan a výsledkem vápna je sádra. Tak byla ta sádra. A já si pamatuju, jak ještě v listopadu 89 se lidi dusili jako v severních Čechách právě proto, že ve vzduchu bylo neuvěřitelné množství kysličníku siřičitého. A potom během 10 let se povedlo v podstatě všechny ty elektrárny odcířit. Zatímco předtím byla ta tendence stavět vysoký komíny, aby to odneslo někam dál. Že jo? Takže když postavili vysoké komíny Poláci, tak to zlikvidovalo lesy v Krkonoších a když jsme je postavili my, tak to zlikvidovali lesy v Krušných horách. Jo, já navážu, když si vzpomenete, vlastně první taková velká demonstrace, nebo kde bylo žádám dialog s tehdejším režimem, tak to nebyl ten 17. listopad v Praze, ale sešlo se to v Teplicích a bylo to právě kvůli tomu hnusnému povětří, který tam bylo. A ještě k těm řekám se vrátím. Samozřejmě, že máš kus pravdy v tom, že některé výroby zmizely, ale zdaleka ne všechny.
A faktem je, že jsou mnohem přísnější normy a že se samozřejmě v těch 90. letech začalo dbát na to, aby to ty podniky dodržovaly. A právě ten můj táta, vlastně všichni vodohospodáři prakticky všech podniků v České republice prošli jeho rukama v rámci takzvaného vodohospodářského institutu. Takže ten pokrok, který nastal technologický, i co se týká všech těch čističek, tak ten byl obrovský, jak říkám, čistota vodních toků je lepší, řádově prostě víc jako 90%. To je pravda. Nicméně, jak říkám, to nejvíc zšpinil právě ten těžký průmysl, který už tu dneska prakticky skoro vůbec není. Jo, to je v Číně a proto tam mají zase třeba takové vzduší, jaké tam mají, prý, teda já nevím, Petře, ty jsi tam byl, ale tak asi víš, jestli to tak je. Oni i v té Číně už to řeší. Napřed prostě ten těžký průmysl musíš vybudovat. Ano. Musíš ho mít, musí fungovat. A pak teprve můžeš začít přemýšlet nad tím, jakým způsobem prostě eliminovat všechny ty exhalace a prostě ty Číňani taky přece nejsou blbci, oni tam nechtějí umřít, takže oni tohle to řeší a je fakt, aspoň takhle mě to v té Číně říkali, že by to tam samozřejmě, to ještě vůbec není dokonalý, ale že ta situace se v tomhletom směru i tam velmi zlepšuje. Jasně, rozumím. Máme tu totiž další telefon, volá posluchač, takže hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady posluchač Východní Čechy. Zdravím vás všechny tři pánové. A jenom takovou poznámku. Říkáte, že se za posledních asi těch 30 let, jo, zlepšily ty vodní toky a zlepšila se čistota vzduchu a jiné věci. Ale jak si potom vysvětlit, že se vlastně zase během asi 10 až 15 let, ubylo ohromné množství drobných živočichů a hmyzu. Asi 70% se stvrdí. Čím to je, když teda se zlepšilo tohle a na druhé straně ubývá zase tohle. Je to něčím jiným, co nám vadí, já nevím, jsou to nějaké elektromagnetické vlny, opera, různý mobilní sítě, nebo já nevím prostě, čím tohle to může být. Včelstev ohromně ubylo. Včelstev, že jo, různých těch, říkám, hmyzu drobného a toho, neskutečný procento. Ptáčí, to je pravda, no, to taky. To máte pravdu, že třeba dneska už člověk pomalu, aspoň ve městě, teda nevidí mouchu. Ani přes leto. Já si nespomínám, To by se zdivil tady u nás na venkově. Tak na venkově možná, jo, ale ve městě, jako vím, že dřív byly, jo, ale teďko, nebo komáři, já nevím, vůbec nebyli tady letos. Nebo je to nějakou tou úpravou počasí, kterou oni opravdu provádějí z těch letadel, sypáním těch různých svinstev. Já prostě nevím, čím to je, ale něčím to být musí, že jo. Takže, jestli máte odpověď, já se loučím, dobrou noc a mějte se pěkně. Tak jo, tak škoda, ne, dobrou noc. Škoda, že jste se takhle nezeptal minule, když jsem si tady povídal s Martinem Konvičkou, to je hmyzospitec. Ano, ten jo. Já to odpověděl fundovaně, já o tomhle tom nevím nic, takže odpovědět já, nevím, jak kolega Bašta je na tom. Jenom jedna z těch, ne teorií, ale jedno z vysvětlení je právě naše zemědělství, postřiky, které nejsou vůči hmyzu, včetně včel, vůbec jako přátelské. A ano, mimo jiné to taky způsobují. Geneticky upravené potraviny a následně pak je, postřiky. Pak je samozřejmě další problém, který souvisí s tím, že se to klima mění, otepluje se, stěhují se sem jiné druhy z jihu, takže a ty, které tu byly původně, tak ustupují buď na sever nebo mizej, takže to může taky s tímhle dohromady souviset. Ale to byly věci, které se děly vždycky. Já, protože jako původně jsem archeolog, tak mám na ty záležitosti, na podobné záležitosti trochu jiný náhled, spíš takový, že jako z dlouhodobého hlediska se zase neděje nic tak hrozného.
Pan taky zmínil o tom elektromagnetickém vlnění, že toho je hrozně moc. Nemyslíte si, že to taky může mít na něco vliv? Panové? Nevím. No, nevím. Nebudu, jako nebudu mám, se montovat do odpovědí v oborech, o kterých nic nevím. Tak, mám známého, který je fyzik a ten jako se děsí sítě 5G. Ano. Právě z těchto důvodů. A právě z hlediska toho, že to může mimo jiné škodit těm drobným živočichům. Takže vy si myslíte, že to může mít vliv, jo, pane Bašto, nebo že ne, protože třeba je taková zajímavá věc, že my tu máme teda telefon, ještě chviličku vydrží, že třeba v Bruselu to zakázali, ty 5G sítě, jo, tak jenom takový, jen tak pro zajímavost, prý nebudou dělat. No, co pak Brusel, tam jsou napřed. Jo, takže to je docela zajímavé, že nebudou dělat pokusné králíky, to není prokázané. A tady nám hrdě jako tvrdí, že to opravdu na nic nemůže mít vliv. Mimochodem tady v Plzni zrovna budeme mít první pionýrské vysílání nebo zavádění těch 5G sítí zkušební, takže se máme na co těšit asi. No, nic, dobře. Je tu další posluchač na telefonu, takže hezký večer. Jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady posluchač Roman. Já bych chtěl reagovat na toho pana s tím hmyzem. Mm-hmm. Ten má pravdu, protože já už 30 let jezdím a vždycky světlomety a přední školu, když se bylo po 100 kolem stovce a víc, tak to bylo plný mušek. Dneska je tam pár. No. Není tam nic. Přesně. Je to pravda, že ten hmyz je pryč, je to pravda. No, já to vždycky byly světlomety úplně dneska nic. To je fakt, no. Dobře, to je všechno? To je všechno, jo, tady to je všechno. Dobrý, díky, naschle. Naschle, naschle. No díky tomu zase samozřejmě i ty ptáci taky mizí, protože ty se tím dost živíš. Nemají ty, se čím živit. No, ty mizem, takže taky mizí. To je opravdu taky hrozně málo. Nevím, no, tak jestli jsme vytěsnili jako lidstvo, jestli to je tím lepším ovzduším, že jim to nevyhovuje, že už si zvykli na to špatné, já fakt opravdu nevím. Je to zajímavý, čím to všechno může být, tohleto. No, tak jo. Ale kdybyste věděli za to, co tady u nás na venkově máme divokých prasat teďka v lesích, tak zase máme jiný věci teďka. To je pravda, no tak se nebude muset vorat, no oni to zvorají za nás, no. No a jak vypadají loupky. No přesně, to je ono. Dobrá, pánové, takže to bychom měli toto, jestli chcete ještě něco, nebo půjdeme na nějaký další téma, jiné? No já bych právě spojitě přešel, ano. Přešel, když už jsme to naťukli, jak nás ostrakizujou, tak bych přešel k jednomu aktuálnímu tématu, který je velmi štěpný a že bychom se na chvilku zastavili u České televize, u Rady České televize a třeba i u právě probíhajícího doplňování 6 členů Rady České televize a všech těch tanečků, které se okolo toho dějí. To je docela, je to z mýho oboru tentokrát teďka, takže... Ano, ty už nebudeš kandidovat, Petře, ty už si toho nechal. Mě to velmi pobavilo, mě se na to ptali tuhle v parlamentní listy, v rozhovoru, co jsem dával minulý týden. Protože já jsem byl ve Francii před 14 dny, já jsem byl asi 10 dní ve Francii a teďka tam koukám, že byla deadline prodávání těch nominací do Rady České televize a teďka tam na mě vyskočilo, že kandiduje Petr Štěpánek a do toho mě přišel mailem dotaz z Hospodářských novin, s čím teda do té Rady České televize kandiduju. Opravdu? Já jsem musel kdol, protože že bych někam kandidoval, o tom nic nevím. A já jsem zjistil, že nějaký Petr Štěpánek kandiduje, ale nejsem to já, jo, nejsem to já. A ono se k tomu dostaneme... Ta Rada České televize, to je podle mého názoru takový, jak bych to řekl, takový benigní orgán, kterému se přikládá mnohem, mnohem větší důležitost, nežli opravdu má, protože ty jeho pravomoci jsou strašně maličký a jediné, nebo vlastně ta televize to stejně nevede vážně a v tom baráku si dělají, co chtějí, nějaká rada, nerada. Mm-hmm. A
ta jediná důležitá pravomoc, kterou tenhle ten orgán má, je teda jednou za 6 let volba generálního ředitele. Ale ta stejně probíhá takovým způsobem, že kolem toho lítají lobbysti a točí se kolem toho politici a na těch jednotlivých členech rady klečej jejich známí lobbysti, kolegové z politických stran a zájmových sdružení a chtějí po nich, aby volili tohodle. Takže oni nakonec někoho vyberou, ale stejně je to někdo, kdo, s kým musí být jakýsi širší konsenzus i na té politické scéně. Jo. Takže podle mě je to víceméně zbytný orgán, kterému se přikládá větší důležitost, než má. Já bych taky řekl, no, ty jsi tam byl, nebo jsi byl v něčem podobném? Ne, to pozor, lidi si to pořád pletou, těch rad je. Právě. Kolik, 5 nebo 6 mediálních rad, já to v rychlosti řeknu. Já jsem byl 9 let, respektive 12 let, protože to naše slavné odvolání v roce 2003 nakonec soudy zrušili, takže mě to funkční období doběhlo ještě vlastně o 3 roky později, byť jsem tam teda fyzicky nebyl. To je ta takzvaná velká rada, rada pro rozhlasová televizní vysílání, ta uděluje nebo udělovala ty licence soukromým rádiím, soukromým televizím a zároveň dohlíží na zákonnost ve vysílání v éteru a dohlíží na ní jak u těch soukromých subjektů, tak u veřejnoprávních. Potom jsou ty takzvané 2 malé rady, a to je Rada České televize a Rada Českého rozhlasu. To jsou právě ty, o kterých jsem hovořil předtím, že de facto to jejich hlavní poslání je zvolit jednou za 6 let generálního ředitele, ale jinak si tam těch 15 lidí na Kavkách a 9 lidí na Vinohradský jednou za měsíc nebo jednou, jak často zasedají, chodějí poklábosit, jako něco zkritizujou, udělají ty na ředitele a to je asi tak všechno. Pak ještě 3. malá rada, to je rada ČTK, ta má 7 členů. A potom je ještě 1 důležitá rada, a ty jsi byl taky členem teda shodou okolností, to je Rada Českého telekomunikačního úřadu. A to, tam jsem byl 5 let členem, tam má jenom 5 členů a ta vlastně dohlíží na veškerý tenhle ten telekomunikační biznis, takže tam spadají nejenom ty vysílatelé, televize a operátoři, ale teda i ty provozovatelé telefonních sítí. Takže a zatímco ty všechny předchozí rady, ty jsou volený poslaneckou sněmovnou, byť do ty velké rady, rady pro vysílání, to navrhují zrovna poslanecký kluby, kdežto do ty rady České televize, Českého rozhlasu, tak tam to takzvaně navrhují ty společenské organizace, ale stejně je to tak, že nějaký zahrádkáři z horní dolní se domluví s někým, kdo chce kandidovat a kdo zároveň si hledá podporu u těch zleva nebo ze středu nebo zprava. A jenom tahle ta rada ČTU, tedy Českého telekomunikačního úřadu, ta je jmenovaná přímo vládou a tam má dokonce v zákoně napsáno, jaký ty lidi musí splňovat kvalifikační předpoklady, buď musí být z právnického světa, nebo z technického světa, nebo musí mít nějakou praxi z těch televizí nebo z těch telekomunikací. Takže je to složitý. A lidi si nejvíc pletou teda radu pro vysílání a radu České televize. A vždycky na mě, koho jste to zvolili za ředitele? Já jsem nikdy nebyl členem rady České televize, takže já jsem nikdy žádného ředitele nevolil. Já jsem byl 9, respektive tedy 12 let členem de jure té rady pro vysílání. Dobře. Konec osvět. Jasně. Máme tu telefon, doufám, že to bude teda k věci, protože abychom mohli dát potom slovo panu Baštovi. No, tak já, prosím, Václave. Takhle, já jsem se jenom chtěl zeptat, je to můj optání, můj názor je, že Česká televize jako taková státní by se měla zrušit. Buď to prodat nebo něco takového a zabezpečit právo státu, aby mohl nějakým způsobem prostě ventilovat svoje názory. Mm-hmm. Protože jinak je ta televize absolutně k ničemu. Stejně ventiluje názory úplně někoho jiného, který nikoho nezajímají vlastně. Mm-hmm. Já bych to... Tak to... Zkusil bych se nějak zeptat, jestli s tím souhlasíte nebo ne.
A ne, aby jsme to nemuseli platit teda, protože ano. To se radši zaplatím, já nevím. To je právě to, o čem bych, jak bych to udělal já. Já bych nic nerušil, protože jak se něco zruší, tak okamžitě všichni křičí, že jste jako komunisti všechno rušili, všechno podobně. Nic nerušit, jediný co udělat, tak je dát jakýsi ty příspěvky, co lidi teda platí, tak aby měli jaksi možnost si je směrovat tam, kam chtějí. Ano, platit by je asi měli, protože ten servis tady je, ale nemusí to, nemělo by to být veřejnoprávní institucím, ale mělo by to být komu prostě chtějí. A tím pádem si myslím, že ta Česká televize vůbec ty veřejnoprávní instituce tady ty, že by si sakra začaly hledět toho, aby opravdu to nedělali, jako to dělají doteď, ale že by se opravdu začaly stažit. Jo? To by asi nepomohlo. No, já si myslím, že jo, protože oni by přišli o hodně peněz a buď by teda zkrachovali, nebo by někdo koupil, a nebo by začali dělat to, co mají, aby jim to lidi začali zase zpátky vracet. Ale zase koupil by to někdo od České televize. Já si myslím, že... No tak to koupí. Je to státu a stát vlastně by to mohl prodat a mohl by to potom Ať to koupí klidně České televize někdo, ať si to koupí, prosím, ale ať nejdřív udělají ty poplatky, jo, ty poplatky, tak, aby si mohli... Díky, aby, budu poslouchat. Ano, aby ty poplatky si mohli... Co vy na to, pane Bašto, myslíte, že by to mělo ten efekt správný, nebo vy to vidíte taky jinak, nebo si myslíte, že ta Česká televize a Český rozhlas v současné podobě, že by měl existovat dál, vyměnit se třeba jenom ředitele, nebo něco takového, nebo to, co říkám já si myslím, že by to ten efekt mělo. Já jako v tomto případě mám pocit, že ten základní problém je v té definici té veřejnoprávnosti, protože si ji každý vykládá, jak chce. Nejlépe to kdysi před těmi lety definoval Karel Schwarzenberg, který při té televizní krizi v roce 2000 prohlásil, že televize patří těm, kdo v ní pracují. Takže popravdě řečeno, těch 20 let to tak funguje. Jo, a to je... A říká se tomu veřejnoprávní. Ano, popsal skutečný stav. To je... Tam si myslím, že je ten základní rozpor. A navíc ještě, když už jsme u těch institucí, tak já tak občas sleduju televizi, ne moc, ale myslím si, že jediný opravdový problém je teda zpravodajství a publicistika. Ty další, tam by asi chtělo někoho, kdo dohledne na to, aby byly vynakládány peníze zodpovědně a nevyhazovaly se zbytečně, ale pokud jde o to zpravodajství a tu publicistiku, kde jsou v čele právě ti spacákoví revolucionáři z té televizní krize před 20 lety, tak tam by to chtělo takovou malou revoluci. Takže myslíte si, že opravdu ty poplatky, aby si každý mohl určit, komu bude platit? Tohle je samozřejmě jedna z možností, jak tohle udělat. Druhá taková možnost je tak, jak se o tom, jak to udělali třeba Slováci, no tak jako budou dostávat určitý podíl ze státního rozpočtu, tečka. A všimněte si, že jako když tohle někdo zmíní, tak řvou úplně stejně, jako když paní Lipovská pronesla, že jako institut veřejnoprávní televize moc nechápe. Dobře. Máme další volající, paní Janu, tak prosím jste ve vysílání. Dobrý večer, zdravím všechny pány.
vás, pane Hláska, diváky, posluchače teda, a mám jednu otázku. Teď, jak se nakoupily ty kanály a je to vysílání DBV2 nebo jak to je. DBT2, prostě, no. Děkuju. Tak já třeba nemám set-top box a zvažuju, jestli to nejsou vyhozený peníze, čili já ode dneška mám, vám to nejde, že? Mi to nejde, přesně. A na tom základě, kdybych zrušila televizní poplatek a doložila to, že nemám set-top box, protože nebudu každý 2-3 roky se něco pořizovat, protože oni tady s tím kšeftují, s těmi kanály. Já tomu tak technicky nerozumím, ale chápu, že ty uvolněný kanály někomu poskytnou. 5G sítí, A, ano. A to by byl dost dobrý opodstatněný důvod, proč tu televizi odhlásit, protože mě stát nemůže donutit, abych já si kupovala set-top box. Já už jsem si toho tolik nakupovala, že kdybych ty peníze měla, tak mám postaráno a jsem bohatý důchodce. Jo, tak asi takhle. Tak jestli pánové se k té otázce vyjádří. Děkuji, budu poslouchat. Já taky děkuji. Dobrý večer. Ano, možná, že bychom to mohli rozvést ještě a jak poradit, ty to budeš určitě vědět, lidem, kteří nechtějí platit. Jde to udělat, aby nemuseli platit? Tady moc rada není. Protože v zásadě v zákoně je napsáno, že platit televizní poplatek a rozhlasový musí každý, kdo má elektriku. No, víceméně, ano. A je to tak. Musíte udělat nějaký takový prohlášení. A že teda nemáte a dokázat. Ale v zásadě tím, že máte doma, a teďka odpovídám paní, co se tázala, tím, že máte doma televizor, tak prostě máte povinnost platit. A když nebudete platit, tak za to můžete dostat 10-tisícovou řádově pokutu. No? Takže vystavujete se určitýmu nebezpečí a že Česká televize po těch neplatičích jde a v minulých letech po nich šla a že teda ten bič, aby se platilo, jako dopadal, tak to skutečně dopadal. A že oni píšou na nejrůznější adresy, neplatíte, plaťte, nebo budete sankcionovaný. Takže trošku je to nebezpečí. DVBT1, DVBT2. No samozřejmě je to tahání peněz z kapes lidí. Tuším, že to bylo Slovinsko. To je ten přechod na to digitální vysílání z analogového. Jenomže my jsme to vzali takovou tou složitější nebo dražší cestou, že napřed jsme tady zavedli to DVBT v závodce 1, nechali jsme to tady fungovat pár let, lidi si k tomu koupili nový televize anebo set-top boxy a teďka uběhlo pár let a najednou přichází další systém, který se jmenuje DVBT2 a lidi si znova musí kupovat televizory a nebo ty set-top boxy. Tuším, že to bylo Slovinsko, tam, kdy zaváděli digitální vysílání, tak zrovna zavedli to DVBT2, protože ta technologie byla vlastně už v době, kdy my jsme tady slavně zaváděli to DVBT1. Jo. Takže vlastně jenom se tímhle tím způsobem tahají peníze z kapes lidí. K těm poplatkům. Kolega Bašta tady zcela správně zmínil to Slovensko. Co je to ten televizní poplatek, nebo jak se mu nesprávně říká koncesionářský poplatek? No tak to je ve skutečnosti daň. To je další daň. A podle mě je úplně jedno, jestli tedy mě tahají tu daň z kapsy tímhle způsobem, že ještě platím něco navíc. A paradoxně na tom je, že to je taková zvláštní daň, kde všichni ti nejbohatší i ty, co jsou nejchudší, tak platí stejně. Jo? Rovná daň. To je vlastně rovná daň, jo? Ano. Ale co je zajímavý, Petře? Skočím tě do řeči, protože vždycky se každý rok určuje den daňový svobody. Jo? To znamená ten den, kdy už se dělá konečně na sebe. Víš, ten, kdy dneska vychází?
přesně na 30. června. 30. Čili... A já pamatuju pár let zpátky, že to bylo na mý narozeniny a ty mám 7. Tak, června. Tak, tak, ne, ale tady je vidět, že vlastně půlku, přesně půl roku se dělá na daně. Jo? Se čili, dělá na daně. Jo? Čili a, 50%. Já říkám, ano, to je šílený. Proč máme lidi otravovat ještě z televizní daní? Ať se to vůbec normální. Tak ať si to ten stát, jestliže chce tuhle tu službu provozovat, tak ať si zrovna vezme ze státního rozpočtu. To jsou přece taky naše daně. Přesně tak. A navíc to ještě bude spravedlivý v tom, že každý z nás je zdaněný podle míry svých zisků. Takže některý z nás platí velký daně a některý platí malý daně a ty, co vydělávají málo, neplatí prakticky žádný daně. Jo? Mm-hmm. Aspoň tedy, když hovořím o... Ano. O to si vyděláváme a ne o spotřební daní a tak dále. Jo. Takže to k těm poplatkům. Rozsah veřejnoprávní služby. No tak ta veřejnoprávnost se dá provozovat za 70 nebo 700 milionů. Stejně tak by se dalo provozovat za 7 miliard, což se děje dneska. A když by ta televize chtěla 70 miliard, tak vás ubezpečuju, že se najde dostatek otevřených kapes, který na ty Kavčí hory napochodujou a budou tam kutat do vlastních kapes. Takže a problém je v tom, že rozsah ty veřejnoprávní služby vlastně neurčujeme my jako veřejnost. Neurčuje je ani zákonodárný sbor, to parlament, sněmovna, senát, neurčuje to ani ta rada České televize. Oni si to v té České televizi vlastně určou sami. Oni se tam rozhodli, že si udělají sportovní kanál, že si udělají dětský kanál, že si udělají zpravodajský kanál a tak si ho víceméně udělali a pak si to teprve následně nechali odmávat tou radou a sněmovnou. Ale to nebylo politické rozhodnutí nebo rozhodnutí společnosti, že ausgerechnet chceme mít 6 kanálů na veřejnoprávní televizi. Jo? Navíc jako televize má 6 kanálů, ale kdyby nebylo archivů, a kdyby nebylo starých filmů, dávají starýho Vacátka, dávají Vinetu a dávají Angeliku, Kožaka, Šimaňskýho a já nevím co. To jsou 50 let, 60 let, 40 let starý filmy, seriály a oni to dávají na kanálech, který si platíme. Jako když toho Vinetu a Angeliku a já nevím další věci, když to nás s tím obslouží Nova s těma svýma 7, 8 kanálama, Prima, já nevím, spousta dalších televizí, na to nemusíme mít veřejnoprávní televizi. Takže já jsem nepatřil mezi ty, který by volali vyloženě po zrušení veřejnoprávní televize. Ale kdyby ta veřejnoprávní televize se opravdu držela toho, co je veřejnoprávní, nebo co by mělo být úkolem ty veřejné služby, nebo kdyby to dělala poctivě, a pan Bašta správně říká, že ten problém není v tom velkém baráku, kde se dělají ty seriály, filmy a tak dále, taky tam jsou problémy, ale ty jsou řešitelné. Neřešitelný problém je ten druhý barák, který stojí na Kavčích horách, ta takzvaná OTNK, dodnes se tomu tak říká, byť Česká televize už dávno nevysílá televizní noviny, ale dodnes se tomu říká OTN, objekt televizních novin, a to je zakletej barák, kde dodnes straší ten Zelenkův duch, kde oni pořád místo toho normálního, vyváženého, objektivního, všestranného zpravodajství, oni pořád potřebují dělat nějakou propagandu. A když teďka nedělají tu komunistickou propagandu, tak oni dělají tu europeistickou, bruselskou propagandu. A jakmile někdo s nima nespívá tyhle ty jejich propagační věci, tak je nepřítel. A to už jsme u toho, o čem jsme se bavili už na začátku, že jakmile máte nějaký jiný názor, tak vás obvinějí, že jste dezinformátor, že říkáte fake news, tadyhle Svobodný vysílač nebo nějaký jiný weby by obvinili z toho, že to jsou dezinformační média, že jsou proruský a pročínský a já nevím jaký. Ale ve skutečnosti je to tak, že to nejvíc dezinformační médium, který v České republice vysílá, je Česká televize. A dodám ještě jednu větu a tím budu končit. Problém České televize není v tom, co vysílá.
Ale co nevysílá? Ale v tom, co všechno nevysílá. Prostě těch názorů na svět a na politiku je mnohem víc těch mluvících hlav, který by bylo možné tam pozvat, aby říkali svý názory, aby se tam hádali a aby nechali na divákovi, aby si nakonec to přebral sám a vybral si, čemu věří. Ne, to oni neudělají. Oni tam prostě nás nepustí vůbec. To jsem právě a budou chtěl. Si tam zvolit všechny Votápky a jak se jmenuje, u Romancovi a v Americe zná jenom toho Lukeše, toho Igora bláznivýho profesora z Bostonu. A prostě furt se tam točejí ty samý lidi a budou nám valit do hlavy, že Brexit je špatně a že Trump je špatně a Putin je špatně a Čína je špatně, ale ani Trump, ani Putin, ani Brexit není špatně. To je prostě neutrálně. Někdo na to má názor takovej, někdo na to má názor takovej. Tak ať si tam o tom povídaj. A co se týká zpravodajství, mají nám říkat kdo, kde, kdy, co. A to je všechno. Komentovat, ano. Oni určitě. Oni určitě. To jsem se rozmohnil, co? Ne, to je správný. Já jsem jenom chtěl říci, že právě na nich je šílený, jak jsi říkal, že oni prostě budou neustále, na to mají speciální pořady, newsroom a takové to, že jo, pořady, které na to mají, kde budou napadat ostatní. A když jim člověk zavolá a řekne, tak nás tam vente, my vám to tam vysvětlíme, jak to je. Koukoliv z vás i, nebo to je úplně jedno. Řeknou ne, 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 ne. A pojďám, no dobře, no tak pojďte vy k nám, my si vás vememe k nám do toho. No to v žádném případě, my nebudeme legalizovat nějaký dezinformační pojďme média. Si to, pojďme a si to teďka ukázat na ty, kolega Bašta už to zmiňoval, na ty Hance Lipovský, co se ano, kolem toho dělá, ano. Kolem tyhle ty nominace, tyhle ty 29-letý, mladý, chytrý ekonomky z Brna a co se kolem toho všeho děje. Tak, prosím. Pane kolego, povídejte. Já jenom jsem chtěl ještě k tomu, k té televizi dodat jednu věc. Víte, oni se děsí toho, kdyby se měla platit z toho rozpočtu. No. Protože v okamžiku, kdyby se platila z rozpočtu, tak by její hospodaření mohl kontrolovat nejvyšší kontrolní úřad. Přesně. To se dneska nesmí, protože z nějakého důvodu se tváří, že NKÚ na veřejnoprávní média dohlížet nemůže. Tak a je to. Ale ty peníze, jako není koncesionářský poplatek, to je daň. Ano. Jasně. Takže proč by na to nemohli, že? Ano. No. No tak oni vědí, proč na to nemůžou. No tak, samozřejmě, ale předpokládám, že asi se ty české televize všichni bojí, protože když potom je vidět, že jde tím politikům o voliče, nikoliv o lidi, že jo, jde o voliče. V okamžiku, když by totiž česká televize začala propagandu proti nějaké straně nebo nějakému člověku, jako to běžně dělá, no tak ti politici konkrétní ztrácí voliče. Ani potřebují znova zvolení. No, tak no. Jako není to tak úplně pravda. Dvakrát to dokázal Miloš Zeman. No. Že jako když na něj útočí česká televize, takže mu to voliče spíše nahání, než ubírá. Jo, tak to je sice pravda, ale všeobecně je to to, jak jsem říkal já, samozřejmě. To jsou výjimky, ano. Určitě. Takových je určitě víc, možná je i Babiš a další takovýto výrazný postavy, proti kterým taky neustále no, útočí. A To je to, co se, čemu se v politologii říká overkilling, to přezabití, přestřelení. Když prostě něco už přeženete, jo. Když prostě tak už to má opačnej. Ten antizemanovský nálet, který oni konali během těch prezidentských voleb, když to prostě přehnali, tak najednou se ukáže, že je to kontraproduktivní a to samé se vlastně děje s Babišem. Jo. Když je všeho moc, tak je to příliš. A vlastně lidi se tomu postavějí, nebo už to nevnímají, protože v to cítí, jako, že je to už nespravedlivý, že je to moc. Ale to na druhou stranu neznamená, že ta televize nemá žádný vliv a že bychom se o tom neměli bavit. Problém to je, ta jednostrannost. Tak a já jenom bych ještě doplnil k tomu, o čem se bavíme. Tam je nejhorší na tom všem je, že to není záležitost jenom
České televize, že prostě ta televize sjednocuje právě ty, kteří si říkají liberální demokrati, a oni se bojí jakéhokoliv vlivu lidí, kteří si myslí něco jiného, na média. Konec konců mám pocit, že proti vám, pane Štěpánku, taky demonstrovali v ulicích, když někdo řekl, že by vás navrhli do rady. To samé potkalo Michala Semína do rady ČTK, o které do té doby nikdo nevěděl, a najednou prostě Václavák bouřil, že by tam... Petr Žantovský taky, ne? A s paní Lipovskou je to už naprostá klasika, prostě 19 senátorů píše dopis, že by tahle paní, protože si myslí něco jiného než oni, tak by neměla být připuštěna k tomu, aby kandidovala, a útočí na biskupskou konferenci, aby stahla její kandidaturu. No tady už jsme jako opravdu mimo demokracii. Tohle je Orwell. To je prostě čistý rok 1984 z Orwellova románu. Nedávno zrovna dávali někde, myslím, že dokonce na České televizi, že dávali toho Orwella, ten film, a já bych pravdu řekl, jsem to viděl prvně, jako sfilmovaný. Já jsem se úplně děsil. A viděl jsem tam ty skutečný příměry, které tam jsou v tom úplně vidět, jak to prostě má analogii s tím dneškem. Je to hrozný, ale skutečně to tak je. Já nevím, jestli jsem to vyprávěl už tady, jo, ale tak já to ve stručnosti řeknu. Já jsem před časem byl v knihkupectví a teďka koukám 1984, Ježíš Orwell, ta knížka, kterou bych měl mít doma. Protože já jsem ten román četl poprvé v roce 1984, ještě v nějakým takovým strojopisným vydání, že to bylo jenom, že to vlastně ani nebyla knížka. Tak jsem si to koupil, tu knížku, ale bohužel já jsem si ji nejenom koupil, já jsem si ji znova přečet, jo. A vlastně mě šokovalo, jak ten Orwell, jak vlastně popsal naši současnost, jo. Ano. Ten román má být odstrašující, je to antiutopie, dystopie to má být, ale když to čtete, tak si uvědomíte, že vlastně ty současný mocní v Evropě toho Orwella si vzali jako návod, jak to dělat. A všechny ty ministerstva války a ty desetiminutovky nenávisti a ideopolicie, a teď si najednou promítnete to, jak nás cenzurujou na Facebooku. Já zrovna teďka, mě za týden skončí 30-denní arest, prostě 30 dnů nemůžu publikovat na Facebooku, prostě najdou si nějakou krabinu, nějakou, proč mě zamáznou, a najednou prostě člověk, který je do jistý míry opinion maker, protože mě čtou tisíce lidí, tak najednou já nemůžu komentovat denně to, co se na té politické scéně děje, a oni to moc dobře vidí, proč to dělají. Ty letky těch elfů a těch nahlašovačů, bonzáků a těch kurviček, těch darebáků, který se vlastně zhlídli v tom bonzáctví a vlastně dělají to samé, co se dělo v těch 50. letech, jenom že se ta historie nevyvíjí v kruhu, ale v jakýsi spirále, takže je to na jiný úrovni, ale má to ten smysl, ten samej, prostě vyřadit ty lidi z provozu, aby nemohli mluvit, aby nemohli publikovat, aby se nemohli objevovat, veřejnoprávní televize nás nebude zvát, a takže vlastně jakoby neexistujeme. A proto taky tak strašně vadějí média, jako třeba tenhle ten Svobodný vysílač, nebo jako jsou ty nejrůznější weby, kterým oni okamžitě dávají nálepku dezinformační, a jenom proto, že se tady prostě říkají trochu jiné věci. Ale přece my máme právo ty věci říkat. My máme právo si myslet to, co říkáme. Takže vlastně, kdyby to byly dezinformace, což se může úplně krásně stát, tak to máme právo, že oni nemůžou. Vždycky si vzpomenu na ten slavný Formanův film
Larry Flint versus lid Spojených států amerických, jak tam ten právník toho Flinta na konci sedí před tím nejvyšším soudem Spojených států a my jsme to vyhráli. A ten vtip, ty svobody slova je v tom, že se smějí říkat i hnusné věci. Když ten Larry Flint, to byl hnusák, jako většina toho, co publikoval, jako, nebo mnohý z toho, nebo byli hnusy, jo? Ale ten vtip je v tom, že svoboda slova znamená, že se můžou říkat nejenom ty hezký věci, které nikomu nevadějí, ale že se můžou říkat třeba i hnusné věci. Ale pozor, to, o čem si někdo myslí, že je hnusný, vůbec nemusí být hnusný. To je prostě jenom jiný pohled na svět. Ano. Když někdo chce velebit koncentráky nebo prostě říkat nějaký nechutnosti, to je jeho vizitka. Já si o něm budu myslet, že to je idiot. Ano, přesně tak. Ale ty trestní, to, co se nám teďka rozmáhá, že soudějí lidi za to, co řekli, tyhle verbální trestní činy, no to se mě otvírá kudla v kase a je to čím dál častější. To je ten ideozločin. My si budeme v novinách povídat o tom, co dělají v Číně a ne o tom, jak tady utahujou šrouby nám. To je náš problém. To je ten ideozločin, co byl v tom Orwellovu, to je přesně ono, ano. Jde o to, že když někdo bude říkat nějaký kraviny, dezinformace nebo to, tak lidi, kteří budou chtít a kteří o tom trochu zapřemýšlí, tak to odmítnou sami. A nebude to někdo odmítat za ty lidi. Jasně, odmítnou sami. Ale ono je to ještě horší, protože jako jsou povoleny hnusárny. Já jsem si tak vzpomněl na divadelní hry, ve kterých Ježíš znásilňuje muslimku, případně muslimka vytahuje z vagíny českou vlajku. A to je v pořádku. Ano, to je v pořádku. Jo, ale jako pak jsou zase věci, kvůli kterým se dávají ty beny na Facebooku, přestože je to daleko nevinnější. No přesně tak. Jo, takže jako on... Ono je tady pár takových věcí, které jdou zdánlivě proti sobě, protože na jedné straně jsou tedy ty ideozločiny, máte verbální trestné činy, ale pak máte verbální trestné činy, které nikdo stíhat nebude, protože jsou de facto povoleny. Já jsem si tak vzpomněl na to, když někdo bude urážet jako Čechy, tak je to v pořádku. Ano. Když zkusí někoho jiného, tak ho budou stíhat. To je taky zvláštní, že? No, já bych ještě k tomu dodal, že jsme republika dvojího metru, když navážu na to, co říká kolega Bašta. Nejenom my, Petře. Dám dva příklady proti sobě. Už tady pan Bašta zmínil tu brněnskou inscenaci, jak tam tedy ten Kristus souloží s muslimkou a jak si tam z vagíny tahají vlajku. A ty samý lidi, ta samá vrstva těch našich, já nevím, kavárníků, hablistů, pravdoláskařů, nebo jak jim budeme říkat, to je jedno, no. Nebo liberálních demokratů, liptardů. Ty samý lidi, kteří budou hájit tu svobodu, ty umělecké tvorby a že prostě se to takhle přece může. A teďka dávám do protikladu to, co se už táhne, ten několik let táhnoucí se soudní proces, který se týká Miloše Zemana a ty jeho zmínky o Ferdinandovi Peroutkovi. Přesně tak. Peroutka, přece všichni víme, že Peroutka byl obrovský novinář a o tom žádná. Na druhou stranu je pravda, že i v Peroutkově tvorbě prostě najdeme v těch 30. letech něco. A pozor, když v polovině 30. let ještě nikdo netušil, v co se ten Hitler, Německo a ten nacismus, v co se to vyvine. A že tady byla
určitá fascinace tím, jak on vlastně dával to Německo do pořádku, to Německo zničení první světovou válkou a všema těma reparacema. Takže tady byla jistá fascinace Hitlerem. No ano, byla. Takže o tomhle tom přece ten Zeman mluvil. Jestli se našel nějaký článek vlevo dole nebo nenašel, mě to svým způsobem jedno. Ale ty samý lidi, který se budou, který tedy na jednu stranu bránějí tu uměleckou svobodu, tu hnusárnu na brněnském jevišti, tak najednou budou tomu prezidentovi upírat právo, aby vyslovil nějakou takovouhle myšlenku, která, myslím si, toho Peroutku nijak nesnižuje, tu jeho velikost novinářskou. Ale prostě byl zmíněn jeden aspekt novinařiny poloviny 30. let. A to, co se kolem toho už 5 let děje, tak ty samý lidi vlastně budou furt útočit na Zemana a tak dále, co si to dovolil říct o Peroutkovi a že teda, když jeho vnučka se s ním soudí, že je to bezvadný. Já si myslím, že Peroutkovi daleko víc než Zeman škodí ta jeho vnučka, protože dávno by se na to, co Zeman kdysi řekl během toho svého projevu, by se dávno zapomnělo a nikdo by to neřešil. Jenomže ona chce z toho vytřískat něco samozřejmě, že jo? O to tady jde. Já nechci nikomu nasazovat při hlavu, ale já dávám do opozita prostě ta samá vrstva lidí, která na jednu stranu bude, co si to ten Zeman dovolil, tohle to přece nesmí, tak na druhou stranu bude tady tyhle ty hnusány z toho Brna obhajovat, že každý na to má právo. Ano, to je pravda. A nebo další takový příklad je Ortel, že jo? Ano, ano. Ta kapela i zpěva. Ano. Když srovnáme s tou divadelní, brněnskou divadelní inscenací a tohle, tak je to v podstatě nevinná záležitost, ale jaký byl kvůli tomu rozruch a co všechno se tam dělo. Prostě máme tady velice jednostranný pohled na svět, který se zaštiťuje politickou korektností, která jako především není korektnost. Korektní je to diktatura, o to horší, že je anonymní, protože kdo vlastně určuje, co je politicky korektní a co politicky korektní není. Vypadá to na neziskovky, které jsou placeny úplně někým jiným. Ale on je to navíc ještě strašně hloupý, protože kdyby se tomu všemu nechal volný průběh a někdo neřešil, že tady nějaký Ortel zpívá písničku Mešita a já nevím jakou, tak prostě Ortel je normální kapela, asi spíš průměrná kapela, která je originální tím, že prostě zvolila nějaký aktuální texty trochu a tak dále. Ale tím, že oni to začali dusit, a tím pomohli, že se dělou takové věci, že oni kvůli tomu, aby náhodou ten Ortel nevyhrál, tak radši zrušej celý ročník, tu anketu zrušej. No, je to směšný a vlastně on to, já už jsem to někde kdysi říkal, že vlastně to není hudební věc, nebo pro nějakou hudební studii. To je otázka spíš pro sociologickou studii, že se něco takového děje. A oni vlastně v ty své nekonečné pitomosti, ty kavárníci, pravdoláskaři a já nevím, jak jim teda bude říkat, v ty své nekonečné hlouposti a zase v tom přestřelení toho všeho, oni vlastně ty fanoušky tomu Ortelu nahánějí, protože pak se z toho stane sport. Tak já sice mám rád tuhle tu kapelu, ale tohle zpěváka, ale just to pošlu tomu Ortelu a tomu Tomášovi, že teda je nejlepší zpěvák. Když oni je takhle chtějí dusit, tak my jim ukážeme a vlastně se z toho stala karikatura toho všeho. Je to pravda. A teď ještě to porovnáváme s tím Bangou, že jo? To je ten zpěvák, který oni neskutečně ho nazvedávají a přitom ty jeho texty, to je něco šíleného. To odpovídá ty brněnské inscenace. Ano, přesně tak. Přesně je to ze stejné, jako když jsem koukal na ty, tak je to ze stejné oblasti. Ano, přesně tak, ze stejné oblasti mezi nohama, ano, přesně tak. No. Tak, máme tu ještě telefon.
Takže Václave, prosím. Zdravím vás ještě jednou, pane Hlávka, vás, pane Štěpánku i pane Bašto, ale mě se tleten tak nějak odsudek Orta nelíbí, protože... To nikdo neodsuzoval, tady. Pravdou je jedno, komunisti zakázali portu a tam vystupovali zpěváci, ať to byly Rivalové, ať to byly ty... A kritizovali režim, kritizovali ho, ale nezakázali to, bylo to veřejný a tuhle to bylo svinstvo, který neexistuje, aby Ortel prostě zpívá pravdu, stejně jako Krejl. Nic jiného tam není. A jestli je špatný nebo dobrý, to asi já neposoudím, ani vy tři to neposoudíte. To posoudí akorát diváci. Posluchači. No ale my to neposuzujeme. Jako my se v tomhle shodneme. Tady ano, nejsme v žádném sporu ani mezi sebou, ani s vámi. Prostě jde v podstatě o svobodu projevu. Ať se to lidé sami... To, co provedli, tak bylo potlačení svobody projevu. Ano. Je to, a máte pravdu, zrušili kvůli tomu nějakou soutěž, což si ani ty komunisti nedovolili. Ano, přesně tak. Pardon, dovolili, já myslím, že nevím, jestli zrušili celý ročník, ale nějaký výsledky, když tenkrát vyhrála Kubišová, tak to taky nějak ty No ale ne takovým způsobem, jako to udělali. Počachovali to, jo. Ne, ale pro mě to znamená, že vlastně ten dnešní režim se chová v jistým slova smyslu stejně, jako se choval ten bolševický. No, já bych řekl ještě už. A je hloupý jistým směru. Nikdy by mě to nenapadlo. Ano. Před těma lety, ale teď se chovají stejně hloupě, jako se chovali jejich dědečkové v 50. letech. Já jestli mohu, ty se tady jako bavíme o těch kapelách a podobně, a protože ty taky hraješ v jedné kapele, a protože tu máme jednu novou písničku, tak já bych ji tady jako šoupnul a posuďte sami, vážení posluchači a diváci, jestli to je dobrý nebo ne. To jsem zvědavý. Co jsi vybral? No, já si víš. A v zápětí potom bychom mohli ještě navázat na to, o čem se tam asi zpívá, tak bychom mohli navázat na to Rusko a na tu Ukrajinu, protože to jsme taky chtěli taky trochu o tom se pobavit, protože pan Bašta, když jste víte, tam v těch krajích byl velvyslanec a proto je dobrý se o tom pobavit. Jo, tak na to se těším. Tak fajn, takže tak na tu písničku svou se těšíš. Dobře, já už ji tam pustím. Ne, na to povídání potom. Dobrá, jedem. Je to již přes 4 měsíce, co proběhlo poslední setkání příznivců a posluchačů Svobodného vysílače, na kterém samozřejmě nechyběli ani zástupci jednotlivých studií Svobodného vysílače CS. Zároveň se blíží další výročí založení a spuštění samostatného vysílání Svobodného vysílače CS. A je to ještě 6. výročí, kdy společně přinášíme pro ostatní zájemce další a další nové poznatky s mnoha zajímavými hosty a také čelíme různým útokům ze strany globalistů a zastánců prozápadní agresivní ideologie. Abychom byli ve svém úsilí o návrat skutečné demokracie a svobody ještě přesvědčivější, je třeba se setkávat i osobně a budovat nové vztahy. A k tomu nám slouží i duchovní poznání, které je pro pochopení všeho, co se děje, naprosto nezbytné. 22.2.2020, kdy jsme naplánovali další setkání Svobodného vysílače CS, je myslím velmi zajímavé datum a věřím, že přinese další porozumění všech problémů, které se stále zvětšují díky nenasytnosti západní civilizace. Setkáme se již asi po 10. v historii Svobodného vysílače CS. Tentokrát na mnohé žádosti opět v Praze, a to v restauraci u Tří Bernardinů,
ulici Mezi vodami 21 na Praze 12 v Modřanech. Trousit se můžete již od 12 hodin, kdy se jen pro nás odevře sál s kapacitou asi 80 až 100 míst. Nezapomeňte svou účast ohlásit i na našich stránkách SVCS, kde bude jako vždy spuštěn formulář pro nahlášení účasti. Zvou všichni moderátoři Svobodného vysílače i jejich hosté, kteří také ve značné míře jistě na setkání dorazí. Takže vážení, 22.2.2020 u Tří Bernardínů v Praze Mořanech Mezi vodami 21 od 12 hodin. Dorazte všichni. Tak, písnička, jak se vám líbila, za všechno může Putin. Pozvánka na naše setkání 22. samozřejmě jsou zvaní, mezi tím jsem i našim hostům taktéž to říkal, že jsou zvaní jako všichni hosti, kteří tady vystupují u nás. Myslím, že to bude veliké, že tam místa bude dost, že tam bude oddělený prostor, někdo nás to bude rušit, budeme si tam moc popovídat se všemi. Je to výborný se takto potkávat a poznávat se navzájem, protože zjistíte, jak ty lidi opravdu, ty lidé, jaký jsou opravdu z očí do očí, a to je k nezaplacení prostě. Ty energie taky z nich prostě jdou a to nejde jinak. Tak a teď už tu máme poslední část, zhruba 20 minut, a to vyčleníme možná na to, abychom si popovídali o tom Rusku, co se tam teď děje, možná i, já nevím, o tom Krymu, protože to zase zastínil koronavir. Já si myslím, že nebudeme tady o tom koronaviru nic říkat, i když možná, že mě vždycky zajímá každýho názor na to z našich hostů, jak to vidí koronavir versus, nebo jak to souvisí s nastálou patrně, která nastane s nějakou toho hospodářskou krizí. Jak to vidí, jestli to není nějak úmyslně plánovaný, proč zrovna v Číně, jestli to není náhoda, to asi nebude, že jo, a tak dál. Všechno bychom mohli probrat, ale já bych nejdřív zkusil to Rusko. Pane Vašto, vy jste říkal, že o tom něco chcete povědět, tak prosím. My jsme se bavili hlavně, když jsme se bavili s Petrem Štěpánkem, tak on se ptal, ano, na tu záležitost, která je teď aktuální právě s ohledem na americké prezidentské volby a na impeachment prezidenta Donalda Trumpa, který probíhá momentálně v Senátu. Takže já to vysvětlím. Já jsem četl právě vynikající rozhovor s panem Baštou, který já nevím, asi půl roku zpátky vyšel v Mladý frontě Dnes a týkal se přesně těch věcí, které jsou teďka aktuální, to znamená působení viceprezidenta Bidena z Obamovy éry a jeho působení jeho syna na Ukrajině, a s tím souvisí vlastně impeachment současného prezidenta Donalda Trumpa, a právě pan Bašta o tom skvěle povídal v tom rozhovoru, a já jsem říkal, že se ho během toho dnešního povídání, že se na to zeptám, protože to bylo skvělý. Takže pane Bašto, povězte nám ze svého pohledu bývalého velvyslance v Rusku a velvyslance na Ukrajině, co vy si o tomhletom impeachmentu a prostě o celé téhleté věci myslíte. Tak, výborně. No, já osobně mám takový pocit, že demokrati ve svém tažení proti Donaldu Trumpovi ho obvinují z toho, co dělali oni sami. Že jo. Protože když se vrátíme zpátky před do předvolebního roku v roce 16, tak tam vypukla aféra s
vlastně s vedoucím Trumpova volebního štábu Manafortem, na kterého vytáhli Ukrajinci, že kdysi pracoval pro Janukoviče. A tam to bylo takový komplikovaný, protože to bylo černé účetnictví Janukovičovy strany regionů, které kupodivu neobjevili Ukrajinci, ale objevilo ho FBI, které jim tam s tímhle pomáhali. A nějaký ten pracovník FBI dal tu knihu toho černého účetnictví Ukrajincům a tam se ředitel Národního protikorupčního úřadu s jedním poslancem, který byl zároveň novinář, dohodli, že tohle by mohlo pomoct Hillary Clintonové a poslali ty materiály do centrály demokratické strany. A 3 měsíce před volbami musel vedoucí Trumpova volebního štábu odstoupit, což byl hrubý zásah do voleb a konstatoval to nakonec i kyjevský soud, protože tam jako v Kyjevě to někdo dal k soudu a výrok soudu byl jasný. Zasahli do voleb v cizí zemi, poškodili zájmy Ukrajiny a v americké demokracie. Nicméně žádné důsledky to nemělo, naopak obvinili Donalda Trumpa z toho, že mu ve volbách pomáhali Rusové a 2 roky vyšetřovali ruskou stopu, která nebyla. A nikdo si nevšímal té ukrajinské. Takže to byl první moment. A potom nastala, a mezi tím se ovšem ukázalo, že tam byl ještě jeden zajímavý moment, protože Joe Biden, viceprezident prezidenta Obamy, měl syna, má syna Huntera, který je, když bychom to řekli slušně, takový poněkud problémový. Protože on mu zařídil nějaké angažmá na ministerstvu obrany a oni ho odtamtud vyrazili, protože mu našli kokain při nějakých testech v krvi nebo v moči. Já nevím, podle čeho to zjišťovali. A takže bylo zapotřebí, aby si našel nějakou práci. A on se nechal zvolit do dozorčí rady firmy Burisma na Ukrajině, která patřila bývalému ministru životního prostředí Zločevskému. Byla to firma, která se zabývá dobýváním zemního plynu a ropy. A mladý Biden tam byl v podstatě proto, že to je, protože Zločevský byl ve vládě, kterou vedla Tymošenková, tak potřeboval, jak říkají Rusové, takzvanou kryšu. Takže si myslel, že když tam bude mít syna amerického viceprezidenta, takže mu nikdo ubližovat nebude. Nicméně tam zároveň probíhala další záležitost, kdy tom Američané, kteří tedy zaváděli ten protikorupční úřad a měli pomáhat Ukrajincům v boji proti korupci, tak usoudili, že taková žába na prameni je generální prokurátor Šokin. A generální prokurátor Šokin usoudil, že si to nenechá líbit, takže začal šetřit firmu Burisma a mladého Huntera Bidena. A tam pak došlo k takové zajímavé věci, kdy prostě tam není třeba nějak pátrat, protože všechno na sebe řekl Biden starší. A on tam prostě říkal, že se teda snažili toho Šokina odstranit a že to nešlo a že byl dokonce 12krát na té Ukrajině. No a pak Šokin předvolal Huntera Bidena k výslechu, k podání
nějakého vysvětlení. V tom okamžiku přiletěl Biden starší do Kyjeva, šel za prezidentem a říkal, za 6 hodin mi letí letadlo. Máte těch 6 hodin na to, abyste toho prokurátora odvolali. A tam podle ukrajinských zákonů ho musel odvolat parlament. Mm-hmm. No a co si myslíte? Stihli to? Je, je. Tak. A mimo jiné jim, a to jsem zapomněl říct, protože to je na tom to nejpikantnější, on jim říká, když to neuděláte, tak s tou miliardou dolarů, kterou teď nutně potřebujete na poplacení dluhu, kterou jsme vám slíbili, tak nepočítejte. No a takže tohle se odehrálo. Mezitím Trumpův obhájce Giuliani byl několikrát v Kyjevě. Tam to vyšetřování probíhalo v několika kauzách. Jedno se týkalo amerického velvyslanectví, protože jak velvyslanec Pajat, tak nástupkyně Jovanovič jako jeden do toho přímo zasahoval, druhý to věděl, ale neřekl, takže je vyhodili, stejně tak vyhodili ty lidi z toho FBI, kteří předali Ukrajincům ty materiály, které pak byly zneužity. A potřebovali, protože já mám pocit, když jsem viděl ty výsledky, tak to Donald Trump špatně odhadl. On si myslel, že jeho soupeřem bude právě Joe Biden. A ono to podle těch primárek, tak jak začaly moc nevypadá, tak on jako chtěl, aby se ta záležitost s jeho synem na Ukrajině a s tím jeho tím způsobem, jakým nechal odvolat toho generálního prokurátora Šokina, vyšetřila. A zmínil to v telefonním rozhovoru s novým ukrajinským prezidentem Zelenským. No a nějaký pracovník tajné služby, který ten hovor samozřejmě monitoroval, tak se jako projevil jako práskač a šel to říct těm demokratům, takže z toho udělali šílenou aféru, která končila tím impeachmentem, který mám pocit dneska v noci by měl skončit hlasováním v Senátu. Takže to je celá aféra, která teda vypovídá jednak o té Ukrajině, jednak o vztazích, které tam měla Obamova administrativa ve vztahu k prezidentu Porošenkovi a jeho lidem. Takže jako já si myslím, že my si taky můžeme vzpomenout na to, jak jsem přiletěl nějaký, tuším, že to byl jenom kongresmen a odvez si taky. Ano, to jsem právě měl na mysli, jak to velmi rychle stihli. To funguje. Ano, jak to velmi rychle stihli, taky z ničeho nic. Už tam čekalo letadlo a šup a už si odvezli toho, a teď nevím, jak se jmenoval, taky Petře, víš to, toho počítačového nějakého piráta, nebo co jo, to bylo? No, nevím. No. To měl taky si to hned na jméno. Nikulin. Ale je to známý případ. Nikulin, ano, Nikulin to byl. Ano. Tak dodatečně náš ústavní soud rozhodl, že to bylo, že se to stát nemělo, že to bylo. A tím to končí. A tím to končí, že? Všechno ano. Bylo tak, jak Američan chtěl, no, bylo to protiústavní, tím to končí, nikdo není potrestaný, všechno našim bratrom jsme vyhověli a je jako, to v pořádku. Ale tadyhle na tom si myslím, je ještě nejlepší to mě pak pobavilo, protože já jsem dal ten rozhovor. Mimochodem ten rozhovor byl asi třetí, který jsem na tohle téma dával. Já o té aféře psal od samého začátku. Nikomu to nevadilo do té doby, dokud se neobjevila v té Mladé frontě, kde byla
kterou čte víc lidí. A najednou jsem se dozvěděl, že prostě tady do toho vnáším ruské pohledy. No. Přestože to byla záležitost, která byla teda mezi Spojenými státy a Ukrajinou, že jo, Rusové s tím neměli nikdy nic co dočinění. Ale je to ruský pohled a to se dneska nehosí. Jako přesně v okamžiku, kdy tedy řeknete, jak to bylo, tak já jsem, jak říkám, já jsem na to zvyklý, já si tak pamatuju, jak jsem pak dodatečně po roce 89 zjistil, že jsem byl vyšetřován, naštěstí to teda se pak rozhodli mě nezavřít kvůli svému napojení na ideodiverzní centrály. No tak tenkrát byly ideodiverzní centrály, dneska máte dezinformační proruské weby. No, no, tak a můžeme si o tom myslet všichni své. Pane Vašto, nebo chceš tomu něco, Petře, říci? Ne, no já, když jsme narazili na tu Ukrajinu, tak vlastně jenom chci připomenout, co bylo na začátku všeho toho dění okolo Ukrajiny, Majdanu, odtržení Krymu a přičlenění k Ruské federaci. Na začátku toho přece bylo spor o asociační dohodu Ukrajiny k Evropské unii, která vlastně byla vydíračská, a žádný svéprávný prezident Ukrajiny by ji nemohl podepsat, kdyby byl při smyslech. A ne proto, že je proruský, ale proto, že byla vyděračská. Nicméně právě tohleto se stalo záminkou k tomu celému Majdanu. Dobře, já to zkrátím. A jenom já to chci zkonzultovat s bývalým velvyslancem na Ukrajině. Výsledkem toho všeho je, že ta Ukrajina je v mnohem horší situaci, nežli byla tenkrát. Výsledkem toho je, že spadla hřivna. Výsledkem toho je nárůst těch fašistických tendencí, nárůst těch bojůvek nejrůznějších. Výsledkem toho byla občanská válka, odtržení toho Donbasu. Milion lidí na útěku, tisíce lidí mrtvých a nenávratně ztracený Krym, protože no, kdyby se ten Krym netrhnul, tak by to tam možná vypadalo jako v tom Donbasu a možná, že by tam byla taky občanská válka, nevím. A výsledkem toho je, že mě tady furt do hlavy hustěj něco o anexi Krymu a vůbec se nezmiňují všechny ty souvislosti, jak tam z těch tří ministrů zahraničních věcí, Německa, Francie a Polska, jestli si to dobře pamatuju, ano, kteří udělali nějaké dohody, které ovšem vůbec nikdo nedodržel, vytřeli si s tím zadek, Evropské unii to nevadilo, a Janukovič radši utek, protože kdyby neutek, tak by ho nejspíš odpravili. A jako to je celý výsledek. Pane Bašto, vy to znáte určitě líp než já jsem to jenom ve stručnosti se pokusil odříkat. Jak to vidíte vy? A komu to vyhovuje vlastně jako tento bylo výsledek? Bylo to přesně takhle a tam podle mého názoru, já jsem to při nějaké debatě právě Štefanovi Filemu vytknul, protože tam, když prostě se do tohohle Evropská unie pustila, do toho urovnávání a dalšího, tak prostě nikdo nebral v úvahu ruskou reakci. Co z toho může vzejít? A oni jako vůbec nebrali v úvahu to, že jako Ruská federace má nějaké, nejenom, že má nějaké své zájmy, ale že má dost síly na to, aby je prosadila. Síly, kterou naopak Evropská unie nemá. Že jo. A takže dohoda, u které asistovali tři
ministři zahraničí evropských zemí a eurokomisař pro rozšíření, tak vydržela přesně do toho momentu, kdy se tam zved nějaký bojovník z barikády a řekl, že se mu to nelíbí. A bylo. Jo, takže takhle fungují evropské dějiny. No, jinak ještě k té anexi Krymu, tam je to ve srovnání s Kosovem takový daleko méně jednoznačný. Prostě Kosovo po bombardování nakonec utrhli. Bylo to vlastně první násilná změna hranic v Evropě od druhé světové války. Bez voleb, jakýkoliv referenda. A potom, jako, ale Krym v rámci Ukrajiny byl autonomní republika, ano, která měla v té ústavě právo se odtrhnout. A oni nám tak trošku zatloukají to, že například krymský parlament už se jednou rozhodl, že se od té Ukrajiny odtrhnou. Tuším, že to bylo někdy kolem roku 93 nebo 94, ale nedopadlo to, protože to neschválila ruská státní duma. Takže zůstal nadále jako v rámci Ukrajiny, co by ta autonomní republika s právem se osamostatnit a odtrhnout. No, takže jako, a o tomhle se jako mlčí. Teď tu máme další neméně zřejmou věc a to je ta anexe vlastně toho Izraele, že jako Izrael, že anektoval prostě nebo má v plánu anektovat prakticky dost velké území toho Libanonu, si myslím. Trump mu to posvětil, to je ta mírová smlouva známá. Já bych to ještě taky probral, jestli je to možné, jestli máme ještě chviličku času. No, co o tom, kdo víte, pánové? To je taky sviňárna asi pěkná. Já bych teďka vynechal Izrael, což kde s tebou úplně nesouhlasím, co říkáš, ale pojďme se ještě přidržet tady té Evropy. Já jsem totiž teďka během roku třikrát byl v Kosovu. Mm-hmm. Takže pro mě to srovnávání toho, co se stalo s Krymem a toho, co se stalo v Kosovu, je docela zajímavý, jak vlastně zase říkám, že jsme republika dvojího metru a nejenom my, ano. No představme si, že by kdo si rozhodnul, že prostě ty naše sudety nám zase seberou, kdyby jsme tady teda ještě měli nějaký německý obyvatelstvo, a prostě z Kosovo je historicky srbský území, dokonce vlastně tam to Srbsko vzniklo, to je srdce Srbska, akorát, že prostě to albánský obyvatelstvo, který se tam hrnulo a který má větší porodnost, tak prostě tam nabrali většinu. No a teďka s naší pomocí, protože konec konců my jsme uznali Kosovo, ale hlavně tedy s Spojených států, Spojených států amerických a Evropské unie se prostě to Kosovo trhlo. Přestože vlastně jakýsi dohody byly, co se týká té bývalé Jugoslávie, že by se tam ty hranice takhle měnit neměly a přestože Kosovo prostě nebyla jedna ze svazových republik Jugoslávie, ale byla to prostě jedna z provincií Srbska. A ještě teda, když tam teda přijedete do toho Kosova, a to je strašně zajímavý je, jak je vidět, jak tam někdo cpe peníze. Přejdete hranice srbsko-kosovský a najednou tam jsou nový benzínový pumpy, nový baráky, obrovská výstavba, ale pozor, taky tam rostou jedna vedle druhý mešity. A tak jako my tady u nás máme cedule postaveno s pomocí Evropské unie, jo, tak tam visí cedule mešita postavená za peníze katarský, za peníze Saudů. Takže vlastně se z toho,
Zaprvé se z toho stává diverzní centrála islámu, tak trošku, mám-li to maličko přehnat, jo, nebo říct nějak metaforicky. A za druhý si tedy Američani tam z toho udělali největší svoji letadlovou loď suchozemskou, protože tam se momentálně nachází největší vojenská základna Spojených států v Evropě. A Madeleine Albrightová si to ještě udělala soukromý kšeft, protože si tam pořídila telekomunikace, který potom střelila slovinskému telekomu. Jo, a namastila si na tyhle ty akce ještě kapsu Madeleine. No, dlouho takže, tam asi největší základna nebude, to vypadá, že bude i v Mošnově, že? Jak říkal Ondra, jak to pěkně navrh, tak to je další věc. No, je vidět, že bychom toho ještě mohli probírat mnoho na závěr, ale bohužel je tady 23 hodin a my musíme končit. Pánové, bylo to moc fajn, já si myslím, že jsme probrali hodně zajímavých věcí, že jsme se konečně odtrhli od toho koronaviru a probírali ty věci, které teď zapadají. A já vám za to moc a moc obou děkuju a těším se zase někdy příště takto na Svobodném vysíleči. Ještě jednou vřelé díky a naschledanou dobrou noc, pánové. Mějte Zdravím se. Tebe, posluchače i pana Baštu, bylo to skvělé povídání. Tak, jo, super. Nápodobně bylo to moc pěkný, děkuju taky. Zdravím posluchače a hlavně pana moderátora. Děkuju. Svého kolegu, protože to byl jako velmi dobrý dialog. Děkuju moc. Takhle, to má být. Ano, to je na Petra. Tak jo, mějte se krásně, dobrou noc a zase někdy příště se určitě ozvu. Mějte se. Posloucháte Svobodný vysílač CS Studio Plzeň.